Wow, sejno lidi, já jsem Velký Kápo a vítám vás u nového videa. Ale ještě než začneme, mám na vás pár otázek. První otázka, víte, co je tohle? Ano, uhodli jste správně, tohle je obálka. Překvapivě. A víte, co je v té obálce? Ano, moje výplatní páska. A s tou výplatní páskou si teďka zahrajeme Try Not To Cry Challenge. No, radši ne. A teď poslední otázka. Víte, kde je teď moje vejplata? Ne, moje vejplata už není ani na účtě, ani v peněžence, ani jsem jí neprojet, ale je tady. Jo, tohle je moje nová láska. Já vám nebudu lhát, nevydržel jsem to a musel jsem to otevřít. Takže unboxingu se ode mě asi nedočkáte. Kdyby vás to ale zajímalo, tak tohle je Panasonic Lumix G7 a kdybych vám ho měl popsat, tak je absolutně boží. Vlastně celý týden jsem se s ním hrál. S tím foťákem samozřejmě. No a na výsledek se podívejte sami. Boží, co? Ale já si myslím, že je na čase vyměnit obraz i tady. Takže wow, nevím jak vy, ale já osobně si myslím, že tohle je naprosto boží. Víte, tuhle kameru jsem dostal na Vánoce v roce 2013, tudíž ji mám už skoro 4 roky. No a co si budeme povídat? Ten její obraz už fakt nestačí. Ale nemůžu ji křivdit, protože i přes ten špatný obraz jsme to společně dotáhli až na skoro 10 000 odběratelů. Takže tahle zrcadlovka je vlastně pro vás i pro mě takovým malým předčasným dárkem za 10 000 odběratelů. Do pytle, ale to znamená, že já se vlastně budu muset před každým videem oholit. Protože tady na tom to už bude vidět. Ale aby tohle video nebylo jenom o tom, jak se rozplývám nad svým novým foťákem, pojďme si teď ukázat nějaký výhody a nevýhody vlastnění zrcadlovky oproti kameře. Výhoda. Nádherný obraz. Nevýhoda. Jsou vám vidět všechny jebáky. Výhoda. Můžete měnit obraz podle objektivu. Nevýhoda. Kdybych si teď chtěl koupit nový objektiv, tak musím prodat ledvinu. Výhoda. Pojď, vyfotím tě. Můžete fotit ostatní. Nevýhoda. Ne, nefoť mě. Ostatní se fotit nechtějí. No, to by bylo asi všechno. Já vím, tohle video je vlastně fakt jenom o tom, že jsem si koupil novej foťák, ale já jsem z toho měl fakt strašnou radost a chtěl jsem se o tu radost podělit s váma. Takže mě prosím nezabíjejte. Jako abyste věděli, jakou jsem z tohohle měl radost, tak já jsem tenhle foťák neoslovoval jako foťák. Asi první týden to pro mě byl jenom miláček, drahoušek nebo láska. Takže asi toliko k mý lásce k tomuhle foťáku. Každopádně já vám děkuju, že jste zkoukli tohle video. Pokud byste pro mě měli nějaký tipy nebo rady k tomu, jak ještě zlepšit ten obraz nebo cokoliv k tomu, tak mi to určitě napište dolů do komentáře nebo třeba do zpráv na Facebooku. Budu strašně rád za každou radu, protože doteď jsem s podobným zařízením v podstatě vůbec nedělal. Takže já za to budu fakt rád a co jsem to chtěl ještě říct. Jo, všechny moje sociální sítě, včetně Instagramu, Twitteru nebo čehokoliv jiného, máte dole v popisku videa, takže se tam nezapomeňte kouknout a já se na vás budu těšit u dalšího klasicky pondělního videa. Tschüss.